Holky, tancujte! Pičo, podrž to! Ona sa i v noci utrhla. Vysoký jalon. Hej! Vysoký jako já. Všechno, co má milá. A kam jdete? Rovnýma nohama. Pojď, manželi. Zapomenout posi. Překošu! Holiči! Chceš kurva pivo, brako? Nechci! Co vole? Na žeriz, vole. Nevěsta. Je čuráci, nemenimo, co je? Víš, kam jdeme? Kdo má odbornu? Jdeme! A proč jdeme? Počkej. Nevěsto! Protože jako oni už nikam nejdou a můžeme tady chodit. Bylo mi horko, vole. Ona mě volízla. Bacha, tady teče... Hej, čuráci!